Takže dobrý večer, já se jmenuji Kateřina Krejčí s esenciálními oleji Young Living. Musím teda zdůraznit, jsem 8. rokem, sdílím, přináším zkušenosti, šířím a čím dál víc to miluju a čím dál víc miluju i to podnikání a když bych řekla business kolem Young Living, myšleno tak, že opravdu se nestydím za to, že šířím esenciální oleje a jejich bohatství a vlastně jejich možnosti další. To je hodně důležitý. Takže dneska máme desatero a desatero v používání esenciálních olejů znamená takové ty základy, co potřebuju vědět, protože často, já už to beru jako hodně samozřejmý a všichni kolem mě, kteří používáme jako hodně samozřejmost to, že lahvičky na sebe různě lijeme a dáváme do úst a tak dál, ale často se ke mně dostávají vlastně ty dotazy, já začínám, nebo já vlastně nevím a mám takový ty obavy, co můžu, nemůžu, může mi to uškodit, jaké jsou kontraindikace a tak dál. Takže o tom dneska budeme mluvit. Já se budu snažit, aby to bylo v takovém shrnutí a bodově, tak abyste si to i zapamatovali. A pokud budou jakýkoliv další dotazy, tak potom můžeme dát na konci. Dneska nebude to obecně o aromaterapii, ale o tom, jak používat, čeho se vyvarovat hlavně. Takové ty specifika. Takže pro mě, já 8. rokem používám esenciální oleje, prosím vás, nejsem vyškolený aromaterapeut, ale hodně se řídím vlastně intuicí, informacema z literatury a především, omlouvám se, zkušenostma. Takže to je to, co mě vlastně dává tu informaci, abych řekla, že nejvíc je to, fakt tam někde cituju dneska moudrost předků, někdy mám pocit, jak je to snadný vlastně používat tu přírodu a užívat si ji, ale samozřejmě, že jsou věci, které je dobrý znát. Pro mě těch kontraindikací a těch vykřičníků v aromaterapii je naprosté minimum. Pokud byste potkali vyškoleného aromaterapeuta, tak on vám bude říkat, že máme na všechno spoustu kontraindikací. Já osobně slovo kontraindikace jako nemám ráda, protože si přijdu jako u lékaře a přijde mi to, že to už potom můžu jít jako téměř rovnou k lékaři, aby mi někdo říkal, co můžu, nesmím, kolik toho mám používat, jak často a tak dál. Pro mě osobně to je velice individuální, takže samozřejmě, že je ideální, když můžete pracovat individuálně, buď s klientem nebo sami se sebou a nastavit si to. Já dneska zkusím dát takový lehký návod, jak si to třeba udělat i sám pro sebe, jak diagnostikovat, jak vědět kolik a čeho. A nemůžeme říct, že pravda je jenom jedna a myslím si, že u té přírody se nemusíme tolik bát. Určitě bych se bála předávkovat chemikáliemi, ale předávkování přírodou bývá povětšinou velmi příjemné. Takže se ode mě moc vykřičníků nedočkáte a upřesníme to takzvaným desaterem. A tady máte ho vlastně vypsané, to desatero, který jsem dala dohromady. Prvním bodem je tedy kvalita. Když používáte esenciální oleje, je určitě důležité se podívat na kvalitu esenciálního oleje. My víme, že máme 3 druhy, vlastně jsou syntetické esenciální oleje, 100% je poznáte podle ceny, vždycky budou levné, nebo vždycky ne, bohužel ne vždycky budou levné, ale povětšinou budou levné. A opravdu syntetické esenciální oleje nepoužívejte, nic dobrého vám nepřinesou a myslím, že chemikálií je kolem nás opravdu hodně, takže není potřeba a je to fakt škodlivý. Takže než syntetické esenciální oleje, radši si přineste větvičku z lesa a dejte si ji do vázy nebo si ji rozeměte mezi prsty, kousek té přírody a vlastně vnímejte tu esenci, ten esenciální olej přímo ze svých rukou. Tak, to další kvalitativní hledisko, nebo jak bych to řekla, skupina, jsou přírodní esenciální oleje, kde bychom teda řekli, že jsou z přírody, jsou čisté. A já jsem tu 3. skupinu nazvala Young Living oleje, protože ona ta 3. skupina nemá název. Dříve jsme říkali terapeutické esenciální oleje, protože jsou to esenciální oleje, které opravdu pracují na velmi hluboké úrovni, to znamená na fyzickém, emočním i spirituálním těle. Proto už se nebavíme o nějakých olejčcích tady, který můžeme
dávat do aromalampy a jsou na vůni, ale opravdu fungují, jak většina z vás víte, na těch hlubokých úrovních. Takže nazvala jsem to třetí skupinu oleje Living. Pro mě jsou to ty nejlepší top kvalita celosvětově, ale o tom když tak někdy jindy. To, co vám chci sdělit, je, jak poznáte kvalitu. Takže na kvalitu vám stačí 2 jednoduché testy nebo 3. Tím prvním je, když si kápnete esenciální olej do dlaně a rozetřete ho. Často děláme, že do levé dlaně si kápneme kapičku takhle, a pravou dlaní většinou roztíráme po směru hodinových ručiček. A my víme, že pokud esenciální olej nebude zcela čistý, tak by mohl být mastný. Takže pokud esenciální olej vám nezamastí tu ruku, to znamená opravdu nezůstane tam žádný film mastný, žádný povlak, tak je to jedno z hledisek té absolutní kvality. Takže esenciální olej nesmí být mastný. Čistý esenciální olej opravdu nikdy nezamastí vaši pokožku. Jedinou výjimkou je kopajva, která má úplně miniaturní vlastně mas v sobě, když bychom to řekli laicky. Tak, druhým hlediskem je, že když kápnete esenciální olej do vody, a to taky určitě znáte, takže když se ho takhle kápnete do vody, tak si můžete všimnout, že zůstane plavat na povrchu. To je velmi důležitý hledisko. Většinou tam vidíte, že tam udělá tečku, v lepším případě udělá skvrnu. Nesmí se nikdy ponořit. Pokud se ponoří, není to přírodní esenciální olej, nebo by byl něčím naředěný. Zažila jsem teda od jedné dokonce české firmy nejmenované, která prodává velmi drahé esenciální oleje, cenově tak jako Living, a zažila jsem, že esenciální olej nezůstal plavat na hladině, úplně se ponořil a vlastně ještě obarvil tu vodu. A to je to třetí hledisko. Že když je esenciální olej barevný, on může být barevný, třeba modrý heřmánek je modrý, pomeranče třeba oranžový, trošičku do oranžova, a kápnete ho vlastně do té vody, tak vy tam uvidíte tu kapku, která plave nahoře, že má určitou barvu. To je v pořádku, ale jakmile vlastně by se začal nořit dolů, tak vy uvidíte, že začíná zabarvovat tu vodu. A čtvrtým testem, který si vlastně můžete udělat ještě, to je i s tou mastnotou, nebo ten první test, co jsme dávali mastný na ruku, tak vy si to ještě můžete udělat i na papír, že kápnete esenciální olej na kousek papíru a uvidíte, jestli vlastně ten flíček, který tam je, zmizí. Pokud tam nebude žádná mastnota, což by být neměla, tak on tu skvrnu udělá a může to trvat i několik hodin. Mně se stalo, že i 2 dny to trvalo, myslím, ale ten flek zmizel. Mně se to stalo na oblečení, že jsem si omylem vlastně kápla na šaty, které byly půjčeny z půjčovny. A měla jsem z toho docela depku, že co budu dělat, esenciální olej nezmizel, jak to, že nezmizel, když je to naše Living kvalita. Byla jsem z toho dost vyděšená a když jsem ty šaty nesla vrátit, a to bylo asi, teď nevím, je třeba 48 hodin, tak jsem vlastně zjistila, že už tam ten flek není a nenašla jsem ho. Tak se mi velmi ulevilo, že to, co říkáme, je pravda. Takže takto. Jinak samozřejmě to testování ještě poznáte podle nosu, protože pokud jste zvyklí teda na esenciální oleje Living a dostanete do ruky jiné esenciální oleje, tak velice dobře poznáte tu kvalitu už z lahvičky nosem, anebo když si to ještě lepší test je, že když si dáte vlastně esenciální olej na ruku a vlastně hezky voní, a tak je to fajn, ale musíte si ještě čichnout za 10, 15, 20 minut a vlastně byste měli cítit jako čistou přírodu. Pokud tam cítíte něco takového jako zvláštního, tak už je to zase o těch chemikáliích. Takže z toho základu, jak zjistit kvalitu. Za druhé, často se ptáme, kolik si můžu dát kapiček esenciálního oleje, kolik můžu použít, jo? Kdy to je nebezpečný, nebo jak to funguje a tak dále. To je pro mě velice složitá otázka, ale začněme a uslovím, že někdy méně je více. Takže určitě, když si dáte miniaturní množství, začnete opravdu s kapkou, s jednou kapkou, a především u Young Living, kdy máme esenciální oleje opravdu velice, velice silné a hodně vibračně i informačně nabité, tak si potřebujeme uvědomit, že pracujeme především s tou informací, nebo můžete tomu říct vibrací. Takže ne, že by nešlo o množství, někdy je to větší množství taky důležité, ale
stačí vám i ta kapička. Takže já doporučuji začít fakt s minimálním množstvím a dokonce se vám může stát, že vlastně buď budete třeba citlivější osoba, nebo budete mít citlivé období a může se stát, že budete ještě lépe reagovat dokonce třeba na méně než jednu kapku. Může se stát, že budete potřebovat naředit, jo? Že třeba do velké lahvičky si prostě dáte pár kapek plus nosný olej a budete používat naředěné množství a může na vás mnohem lépe fungovat, především po té emoční a duchovní stránce. Lépe, než když si dáte větší množství. Takže určitě začít s málem a můžete postupně navyšovat. Nikdy se nedá říct kolik. Tady je důležitý, abychom se teda takzvaně nepředávkovali. A vím, že krásně to bylo udané v technických materiálech Young Living, že když byste vypili například 36 lahviček, to se jednalo o směs Juvaflex, tak by mohlo dojít k toxické reakci. Takže opravdu to, aby esenciální oleje byly toxické, tak byste museli použít jako tak obrovské množství vlastně v krátkém časovém úseku. A i ta toxicita by spíš znamenalo, jako že to tělo vlastně by mělo nějakou velmi silnou nepřiměřenou reakci. Takže když se budeme zase bavit o těch kapkách, tak já bych řekla 1 až 10, třeba při jednom použití je takový jako zdravý maximum. Ve chvíli, kdy si osaháte vlastně ten vztah s esenciálními oleji, může se stát, že použijete opravdu víc a to bude při různých kůrách, o tom ještě budeme mluvit. Takže předávkování vlastně nehrozí, když řeknu, že to prostě vámi projde to tím fyzickým tělem a vypustíte to někde na WC, tak to je to jako nejhorší, co se může stát. A to, co je důležitý vlastně v tom, kolik těch kapiček použít, tak někdy říkám, důvěřujte tomu instinktu, tomu vlastně, jak vás vede vaše tělo, někdo jsme s ním propojení víc, někdo míň. A prostě když máte tu chuť, tak a to tělo si říká, že jako ještě prosím, tak mu dejte ještě prosím. Jo? Tomu důvěřuju a počítám s tím, že všichni máme zdravý rozum a nevypijeme na ex celou lahvičku, i když by se nic nestalo, ale je to i zbytečný, protože opravdu by to spíš námi proteklo. Jestli k tomu ještě bude víc otázek, tak dejte. Tady mám ještě, jsem napsala, když z vás vychází na místo zápachu vůně esencí, tak máte dost. To je slogan jednoho našeho, jak bych to řekla, pracovníka, lékaře, který říká, že když si uprdnete, a voníte po esenciálním oleji, tak už jste předávkovaní. Takže asi tak, když prostě vám z úst bude vonět esenciální olej, tak už jste možná předávkovaní. Tak to by bylo takový poznávací znamení. Třetím bodem je, jak často. Takže pro mě hodně záleží na tom, co sledujete. Pokud chcete s esenciálními oleji být, chcete, aby vám jako pomohli v těch akutních stavech, tak je používejte intuitivně. Takže říznu se, použiju prostě levanduly. Vidím, že to ještě není úplně zahojený, tak si ještě dám. Jo? Nevím, mám nějaké emoční rozladění, zase použiju nějaký esenciální olej a možná do večera už jsem v pohodě, nic mě netrápí, tak už si zase na to ani nevzpomenu. Potom můžeme používat dlouhodobě a dlouhodobě by znamenalo, že třeba řeknu si, mám streptokoka a pokud trošku se v tom orientujete, tak tušíte, že tady ti různí kokové s námi žijí třeba celý život, velice často už od narození nebo prostě z dětství. A my o nich třeba ani nevíme, nebo jsou v nějaké latentní podobě, občas se ozvou a tak dál. A my, když si řekneme, že máme teda nějaký onemocnění nebo nějakou potvůrku nebo nějaký problém, tak se říká, že tak dlouho, jak je máme, tak se může stát, že tak dlouho je budeme léčit. Že opravdu to není o tom, já bych řekla, jednom namazání s esenciálním olejem. Takže si pak můžeme říct, dobře, já třeba mířím na to, aby mi zmizel tady ten kok z mého těla a vím, že esenciální oleje jsou silně antivirové a antibakteriální a mají opravdu velmi hluboký účinek, tak já vždycky říkám, tak si postavte vedle kartáčku na zuby, třeba lahvičku Thieves, který na to nejlíp fungují a dejte si ráno kapičku 2, večer kapičku 2. Jo, a takhle můžete ale vydržet taky půl roku, rok a prostě vaše tělo bude dlouhodobě iniciované, mě teď napadá slovo, tím esenciálním olejem.
Tak to bych řekla, že jsou ty dlouhodobé jemné kůry. A určitě co nejvíc zabírá, tak jsou intenzivní krátkodobější kůry, to známe ze vším, známe to s tím, když chceme změnit své myšlení, návyky, když se léčíme. Takže tam je potom fajn, jak často může být třeba 10krát za den. Takže zase ta stejná lahvička, kterou když používáte preventivně nebo na chronický problém, budete mít 2krát denně, a když si řeknete, že jste akutně nemocní, máte třeba chřipku nebo angínu nebo fakt nějaký problém, tak prostě si to dáte do kapsy a co hodinku si třeba kapnete kapku, jo, nebo kdykoliv si za ten den vzpomenete. Samozřejmě můžete si těch kapiček dát víc, ale vždycky říkám, že lepší častějc a méně, než když si do toho krku nalijete jich najednou hodně. Takže pravidlo, začněte postupně a prostě navyšujte jak to množství, tak tu četnost, podle toho, jak vaše tělo to zvládá a vnímá. Diagnostika. To je taky bývá další dotaz. Jak můžu zdiagnostikovat, který esenciální olej potřebuju? Nejlépe to zdiagnostikujete, když si ho můžete čichnout. To říkáme velice často, že to, co vám hodně voní nebo hodně zapáchá, tak to s vámi pracuje. Já bych ani tak neřekla, že to je vůně nebo zápach, ale je to taková ta vibrace. Já nevím, když něco milujete, třeba milujete čokoládu, jo, a teď si dáte do pusy a úplně se rozplynete, jakože mňam, ta byla dobrá. A tak to stejně, když vás potká u esenciálního oleje, tak opravdu důvěřujte tomu, že to je nejlepší diagnostika. I kdyby jsme v knihách četli cokoliv jiného moudrýho, což by ukazovalo, že vy tento olej nepotřebujete, tak věřte tomu, že pokud vaše tělo fakt jako se rozvibruje na tu rostlinu danou, která v té lahvičce je, tak to je to nejlepší prostě ukazatel, který ho můžete mít. Takže to bych řekla, že je číslo 1. Druhý je určitě diagnostikovat, můžete podle toho, mám problém, podívám se do moudré knihy, je tady napsáno to a to, takže podle toho používat, nebo i podle zkušeností, a nebo můžete i přes své vědomí, někteří z vás vím, že pracujete hodně s vědomím a s různýma technikama, takže daří se nám i často vybírat esenciální oleje, když to řeknu jako na dálku nebo podle katalogu, že vás něco zaujme. A nebo když prostě vidíte ty lahvičky, ale třeba neočicháte, jo, že třeba jich před váma leží 200 nebo 150, když se otevře takový velký kufr a vy si dokážete vybrat 2, 3 důležitý nebo tu jednu, prostě vás to přitáhne. To se týká dětí úplně 100%. Jo, děti na tohle jsou absolutně dobrý, protože jsou trošičku ještě víc napojený než my, čím jsou menší, takže tam je to 100% a u nás to bývá taky jako fajn použít tenhle nástroj. Takže to je k té diagnostice. A tady máme sekci děti a zvířátka, nazvala jsem to teda souhrnně mazlíčkové. Používám na ně jednu jednoduchou poučku, nebo 2. Používejte esenciální oleje na mazlíčky, 4nohé i 2nohé, ve chvíli, kdy to opravdu potřebují. To znamená, já jsem zrovna včera, jsme byli na veterině s naším psem a říkali jsme veterinářce, jak jsme léčili i kočku levandulí, i teda psa. A ona říká, no ale kočce to smrdí. A já říkám, no jasně, to jako nevonilo, ale ona málem přišla o nohu a veterináři ji nebyli schopni už tu nohu zachránit, byť to trvalo několik operací a převazování a trvalo to docela dlouho. A opravdu ten levandulový esenciální olej tu nohu zachránil tehdy. A včera to bylo dost podobné na veterině se psem a já říkám, že není potřeba úplně jim to dávat, jedině, že chcete nějak jako čistit, odčervovat, tak to jo, ale nebudu prostě polívat psa kvůli tomu, aby voněl, jo. Ale když má problém, tak určitě použijte v tu chvíli, když ten problém je, tak prosím vás neřeďte to, jo. Když jdete přímo do rány, tak určitě levanduly ideálně a neředit, ale jinak samozřejmě na ty zvířátka můžete ředit, protože oni jsou na to hodně citliví a hodně dobře na to reagují. A dokonce musím říct, že nejvíc zázraků, který jsem kdy slyšela z oleji, tak byly se zvířaty, protože prostě oni, já říkám, nemají to myšlení, takže si to vlastně nechají jako do toho těla vejít a nechají se hodně dobře léčit. To stejné v podstatě platí pro děti a platí to opravdu od miminek, takže esenciální oleje používáme opravdu i na miminka, používají se třeba i na novorozeňata jako svatý pomazání, kde můžete pro určitou ochranu nebo
z nějakých takových důvodů jako energetických používat esenciální oleje, a zase tam platí to stejné. To miminko potřebuje cítit sebe, potřebuje cítit maminku, takže není důvod, jo, to miminko extra nějak moc pomazávat. Takže pokud ten esenciální olej na něho používám, tak je to buď ve velmi, velmi, velmi zředěné formě, a z toho mého úhlu pohledu by to mělo mít důvod. Na druhou stranu, když se setkám s tím, že mi někdo, to se mi stalo, telefonuje nebo píše, že máme akutní stav dítě a teď nevím, to bylo kolik týdnů nebo měsíců v nemocnici v akutním stavu horečky, prostě úplně jako velmi špatný záchranka, můžu použít esenciální olej, tak můj selský rozum mi říká, no tak když můžu použít chemikálie, bože, tak proč bych nemohla použít esenciální olej, který je čistá příroda. Takže určitě ano, ale zase začít jako tím silným ředěním, takže opravdu úplně miniaturní množství a ředit. Ale nebojte se, ty pravidla jsou potom dost podobný pro děti a pro zvířata, jako pro lidi, akorát, že musíte hodně zjemnit. Speciální stav jsem nazvala 2 sekce, a to je těhotenství a onemocnění. Tady bych řekla, že pro mě je vykřičník. V těhotenství říkám každému, nastuduj si prostě základy aromaterapie, to znamená, které oleje se nemají používat v těhotenství, a rozhodni se, jaký je tvůj přístup, a stejně tak při nemocech. Protože je to na každém, aby on opravdu získal jako důvěru k těm přírodním olejčkům, věděl, že mu můžou pomoct, ale aby zároveň to nebylo takový, že někdo mi řekl, teď to mám udělat takhle a teď se něco stane a vy budete za to zodpovědní. Jo? Takže to určitě není dobrý přístup. Já si myslím, že každý dneska ty informace máme na Google, můžeme googlit, takže pro mě platí 2 věci. Pokud je někdo těhotný, nastudujte si to, používejte prostě to, co vám káže prostě, jak to řeknu, aromaterapie, co kážou knihy, a pokud to chcete překročit, tak je to prostě na vás. Já mám zkušenosti od lidí, kteří v těhotenství používali oleje ve velmi velkém množství, ty, které jsou v těhotenství nedoporučované, protože opravdu potřebovali pro to vnitřní léčení těla a byli s tím v pohodě a hodně jim to pomohlo, ale bylo to na tom osobním rozhodnutí. Stejně tak je to s nemocema. Nikdy nikomu nebudu říkat, tohle bude fungovat na místo léku, to si každý musí rozhodnout sám. Za mě je dobrý začít s tou přírodní alternativou a postupně, když chci, tak ty léky třeba snižovat, poradit se s lékařem a prostě jít si jako naproti, jo, postupně. A může se stát, že budete používat oboje a bude vám to vyhovovat. Tak, 7. bodem, a to je specifikum esenciálních olejů, to už jsme říkali, že plavou na vodě. A když je potřebujeme rozpustit, což se často děje, že bychom je rádi rozpustili třeba do vany, tak použijte sůl nebo med. Můžete i ocet, mléko, smetanu, ale určitě jednoduché pravidlo, dejte to do trošičky soli a vhoďte do vany. Pokud budete pít esenciální oleje, tak si tam sůl dávat nebudete samozřejmě, takže potom je dobrý si pamatovat, že je dobré nejprve kápnout esenciální olej a z prutka na to pustit vodu, aby se to co nejvíce vlastně promíchalo. A pokud používáte ve spreji, používáme různé sprejky, protože si vlastně stříkáme do aury, nebo spreje můžete používat jako na WC, třeba jako osvěžovač vzduchu nebo čistič vzduchu, nebo sprej můžete používat jako vlastně antibakteriální sprej v tuto dobu především, tak jednoduše buď tam dejte vodu a protřepejte, anebo zase přes malinké množství soli miniaturní, do kterého kápnete ten esenciální olej, musíte kápnout do té soli, prosím vás, tak potom dáte do lahvičky a dolijete vodou. Jo? Takže zase opravdu základní je sůl, když to řekneme jednoduše, anebo v té vodě trošičku protřepat. Takže to by bylo pravidlo 7. 8. pravidlo, a to je hodně důležitý, používání esenciálních olejů na kůži má vlastně takovou jednu zásadu. Pokud použijete na kůži horké esenciální oleje, což může být třeba tymián, to se mi stalo, když jsem s esenciálními oleji začínala, neměla jsem nastudováno a na své děti jsem tak nalila pár kapiček tymiánu, opravdu jsem netušila, jak dokáže být horký, tak on vám opravdu může spálit kůži, ne jako navždy, ale prostě ta kůže zčervená, samozřejmě velice rychle se vyhojí, ale je to velmi zbytečné a není to hlavně příjemné, takže je dobré vlastně podmazat nosným olejem, znamená něčím mastným,
kokosový olej, bambucké máslo, rýžový olej, cokoliv prostě mastného, ale prosím vás ne chemického. Zase musí to být pouze příroda, protože byste tu chemikály vtáhli zbytečně do těla díky esenciálním olejům, které jsou opravdu nosiče. Jo? Takže použijte něco mastného proto, abyste vlastně zmírnili ten esenciální olej. Pokud si nejste jistí, jak by třeba vaše lahvička, kterou máte novou, reagovala na kůži, klidně na poprvé vždycky použijte vlastně něco mastného spolu s tím, anebo právě na ty děti, taky, jo, opravdu ředit radši všechno, nebo pro citlivé osoby. Takže to je to pravidlo, že vlastně ta masnota vám zpomalí průnik esence do těla a tudíž i prodlouží ten průnik. Takže já třeba říkám, kdybyste si teď chtěli vyrobit antibakteriální gel a chcete, aby vám povlak na kůži vydržel a vy třeba půjdete do obchodu a chcete jako mít prostě ochranu na těch rukou, tak si udělejte opravdu něco mastného a přidejte tam esenciální olej, nejlépe Thieves, který vás ochrání. Pokud ovšem ty ruce chcete vyčistit, nechcete se preventovat, ale vyčistit, tak přidejte vodu, to znamená mějte to v rozprašovači. Proč? Protože voda urychluje průnik esenciálního oleje do těla. Jo? Takže mastný olej zpomaluje, voda urychluje. Voda je vodivá a ona opravdu vezme ten esenciální olej a vtáhne ho do těla. Tudíž pokud chcete urychlit ten průnik nebo opravdu něco vyčistit, tak používáte vodu. Tak to je taky jako hodně základní pravidlo při tom používání na kůži. Co asi tušíte a přijde vám to i logické, tak esenciální oleje je dobré skladovat mimo horko, nějaké mrazy a mimo světlo. Proto mají hnědé lahvičky, aby do nich nešlo světlo, protože samozřejmě esenciální olej se kazí nebo snižuje se jeho trvanlivost ve chvíli, kdy do něho jde teda světlo, teplo a zároveň i vzduch. Tudíž, když mám doma lahvičky, které mám třeba už 8 rokem, a opravdu mám, nebo 7 let, ale nechodím do nich často, protože já jich mám doma opravdu hodně, tak pořád jsou v pořádku. Když máte esenciální olej jednodruhový, určitě z Young Living, teda bavíme se pouze dneska o esenciálních olejích Young Living, a nikdy ho neotevřete, tak by měl mít trvanlivost i stovky let. Ve chvíli, kdy ho otvíráte, tak je na zadní straně napsáno trvanlivost 2 roky po otevření a všechny, kromě citrusů, vydrží opravdu mnohem déle. Ale skladovat, jak jsme řekli. Co by znamenalo, když byste ten esenciální olej omylem zahřáli, to je jako velmi důležité pravidlo, což se vám lehce stane v létě v autě třeba, jo? Nebo někde, tak ten esenciální olej, když se zahřeje, není to problém, prosím vás, ale neotvírejte to víčko, dokud se zpátky vlastně neschladí do stejné formy. Protože ve chvíli, kdy byste otevřeli to víčko, tak ta esence vytěká. To znamená, množství tekutiny bude téměř stejné, ale ta vůně už tam nebude, protože ty chemické látky se vlastně uvolní. Prosím vás, chemické látky v tuto chvíli neznamená syntetické, když o tom takto mluvím, ale opravdu to je jako to chemické složení, které je v tom přírodním esenciálním oleji. To stejný platí, když esenciální olej by vám zmrznul, třeba v tuto chvíli někde v mraze, tak není to úplně ideální, ale podle moudrých knih by to nemělo být tak škodlivé, ale zase rozehřívejte ho postupně. Jo, není to, že ho vrazíte někam prostě do vařící vody, zbytečně byste ho vlastně poškodili. S tím světlem to je jasný, to jsme si říkali. Takže vyvarovat se horku a nějaké extrémní zimě. Tak, to jedno nejdůležitější, co já vždycky říkám, že pro mě existují 2 vykřičníky v aromaterapii, opravdu velké vykřičníky, tak velkým vykřičníkem jedním z nich je fotosenzitivita esenciálních olejů, kterými jsou citrusy, což znamená pomeranč, grep, jo, všichni víme, co jsou ty citrusy a patří mezi ně ještě bergamot. A pro ty, kteří by nevěděli, tak prosím vás, tyto esenciální oleje ve chvíli, kdy si dáte na kůži, tak jsou takzvaně fotosenzitivní a do 48 hodin byste mohli mít silnou reakci neboli silnou spáleninu na kůži, pokud byste vyšli na prudké slunce. Jako úplně běžně se to nestává, ale stane se třeba v létě, nebo stalo se jedné ženě, že si potřela celý obličej grepem, což pro mě bylo jako wow, někdo si potírá obličej grepem, nikdy by mě to nenapadlo, ale znám ty pravidla a znám ten vykřičník od počátku
A ona opravdu se šla opalovat a opravdu si jako udělala velké spáleniny. Nevím, slyšela jsem to z doslechu, nevím, jak to dopadlo, ale vím, že jestli to léčení, tak to trvalo hodně dlouho, než ta kůže se obnovila. Takže to je takový jeden opravdu velký vykřičník, takže buď ředit, nebo dávat za uši, nebo v létě prostě nepoužívat. Takže to bylo to 10. bod, 10. A já jsem tady připravila takové malé shrnutí, protože možná to vypadá, že těch informací je hodně, ale nechceme se přehlcovat, proto i dneska pouze toto téma. Takže když to shrneme, kvalitu poznáme podle toho, že esenciální olej plave, nezamastí a nezabarví. Kolik? Začít radši s méně, opravdu od kapičky nebo i od méně než kapičky, a když to tělo má chuť, což se může stát, že někdy jsou dny, kdy fakt jako ano a jsou dny, kdy třeba ani ne, tak poslouchejte prostě to tělo a ty svoje chutě. Jak často? Je to podle toho, co od toho očekáváte, jestli chcete intenzivní kůru, anebo jen tak s těmi oleji být, mít je v životě. Diagnostika, nejlepší vážnost, to určitě. Mazličci, to znamená děti a zvířátka, nebát se ničeho, používat klidně pravidla, co platí pro nás dospělé, ale s maximálním ředěním. Speciální stavy jako těhotenství a nemoci, tak najít si svoje vlastní informace, svůj přístup a rozhodnout se. Rozpouštíme ideálně tím, že to nějak protřepeme ve vodě, a nebo použijeme sůl, a nebo samozřejmě rozpouštíme v nosných olejích, a teď jsme to mysleli tak ve vodě, jo? Protože v nosném oleji se vám to vždycky rozpustí, když třeba děláte parfémek. A při použití na kůži pamatujte, že mastný olej zpomalí a voda zrychlí průnik. Teplo, chlad a světlo se snažíme eliminovat. Pokud bychom přehřáli, tak neotvíráme lahvičku, počkáme, až se schladí, a citrusy na kůži prostě raději vynechejte. Tak, užijte si tady ty lahvičky, tuto přírodu, která, to je slogan vlastně zakladatelky Marianne, která říkala právě minulý týden, že příroda jí dává naději, a bylo to moc krásný, protože vlastně mluvila o tom, že ta příroda je v harmonii, je v té synchronicitě sama se sebou, a my především v tom posledním roce asi potřebujeme vidět, že ty věci jsou v pořádku, protože možná nerozumíme některým věcem, které se kolem nás dějou, a v té přírodě opravdu můžeme vidět, že jo, že to tady je pořád v pořádku. A vidíte to, když jste v lese, jo, nebo když budete pozorovat trávu nebo včelku nebo strom, tak tu stejnou energii vám vlastně dá ten esenciální olej v lahvičce.